Do zablácených Vánoc a do zablácené zimy k nám přilítla Zlatá slavice a donesla nám Bílé Vánoce. Lucka Bílá, ahoj Lucko. Ahoj, ale oni jsou fakt zablácený. Já teda jsem se toho nevšimla, ale já asi jsem takový optimista, že já v tom blátě prostě vidím sníh a dárky a já se tak těším. Ještě zítra jednou a pak už přijde Ježíšek. Teď jsem to právě chtěl říct, máte za sebou úžasnou šňůru 40 koncertů nebo kolik, teď jste se vrátili ze Slovenska, právě proto zítra máte poslední koncert, pozítří jsou Vánoce, jak to stíháš s přípravou na Vánoce, jak to zvládáš? Tak já mám okolo sebe kamarád, který mi pomáhají, takže samozřejmě nemám čas na to teda udělat Vánočku, ale mám od kamarádky, s tím budou Vánočku, mám cukroví, ale dárky jsem teda poctivě nasbírala. Já mám totiž takovou fintu, celý rok, když vedle mě někdo, koho mám ráda, a řekne nějaký přání, tak já mu ho splním, teda vždycky si udělám poznámku, napíšu si to a když to ještě do té doby prostě do Vánoc nemá, tak mu to pořídím. Takže já mám Vánoce vychytaný, zabalený, Vánočky teda objednaný a mám nádhernou vánoční výzdobu. Tentokrát jsem nešla teda na to zevnitř, ale zvenku, takže nemám tak krásnou výzdobu vevnitř, jako celý dům je tak osvícený, že celá vesnice z toho má radost a to mě těší. Pomenáš si na nějaký dárek, co jsi dostala jako malý dítě, který opravdu ti zůstal v hlavě, jako každý dárek je hezký, ale fakt takový ten top, takový, který ti přirost k srdci a který bys nikdy nikomu nedala? Musím říct, že nepamatuju si teda dár, který jsem dostala já, ale pamatuju si dár, který jsem dala. Já jsem si vždycky přála tátovi koupit auto. A když jsem byla malá, nevím, kolik mi bylo, tak jsem mu koupila Angličáka. Nicméně pak jsem mu koupila i velký. To už jsem byla teda větší. A na to jsem pyšná, protože tatínek je takový úplně obyčejný člověk, úžasný, já ho miluju, má neuvěřitelný smysl pro humor. A takovou tu profesi, že by si jen tak auto nemohu dovolit a já jsem šťastná za tady to své poslání, který mi umožňuje mu ten sen splnit, ale ve větší měřítku, ne v tom Angličáku, ale že mu můžu prostě dát ty velký auto. A když jsem mu poprvně dala, na to nikdy nezapomenu, protože říkám, tatínku, tady máš dárek. A táta to auto prolez, otevřel kufr a všecko, říkal, tam nic není. Protože vůbec mu nedošlo, že by se mu mohla pořídit auto a to mě udělalo velkou radost, protože jestli jsem něco dokázala, tak je to díky rodičům, díky tomu zázemí, který mi dělali, díky těm Vánocům, který jsem vždycky měla, díky němu úplně skvělý. A těším se vlastně na další Vánoce. Já se těším, za dva dny přijde Ježíšek, ještě se dvakrát vyspinkám. Prosím tě, kdy máte čas se chystat na Vánoce, na Štědrý den? V podstatě vlastně žádný den není volný. Opravdu jsme to jeli úplně každý den. Jediný den, který jsem měl volný, byl 12.12. a to jsme hráli s Rakajnem zase, takže já jsem neměl jediný volný den a nebudu mít až do 23. do večera, kdy končíme v Plzni. Jak zvládám ty přípravy? No normálně jsem, v podstatě než jsem vyrazil z domova, tak jsem vypral záclony na pek cukrový vlastně jako vždycky, takže úplně pohodě. Ty jako dítě, pamatuješ si nějaký top dárek, který jsi dostal a z kterého jsi byl fakt úplně hotový? Tak já jsem měl radost snad úplně ze všeho, co jsem našel vždycky pod tím vánočním stromečkem, ale asi největší radost jsem měl z lyží. Já jsem si jako malý capart strašně přál lyže a první moje lyže byly takový ty medvídky. Tak. Jako rocker, pro tebe to musí být naprostý balzám na duši, jet tenhle turné. Musí to být úžasní muzikanti, sranda, prostě paráda. Je to přesně, jak si řekl, jednak je to pro mě opravdu balzám na duši, protože vlastně z toho věčního kraválu, který teda samozřejmě já mám zakódovaný, prostě mám rád tvrdou muziku, ale tady z toho prostě všeho na ty Vánoce je to něco fantastického, nejenom, že mám 4 děti, takže jsem se na ty Vánoce těšil i kvůli nim, kvůli 4 holčičkám mým milovaným, ale prostě i z toho důvodu, že vlastně ty koncerty jsou fantastický tím, že konečně chvilku na nikoho nekřičím, nikoho nestraším
ale zaspívám si opravdu hezký vánoční písničky. Druhá věc je taková, že celý tým vlastně kolem tady toho koncertování je naprosto famózní. Všichni se usmívají, všichni jsou v pohodě, kdo si na nic nestěžuje, nádherná práce. Zpívání s Luckou je naprosto famózní, to prostě je něco, co si přeje asi nejspíš každý zpěvák. Když se mu to splní, tak už může klidně zemřít, jak občas říkám. A jsou to prostě nádherné koncerty kapela Petra Maláska. To je prostě profesionál, vedle profesionála. My jsme byli s Honzíkem Toužinským, povídal, že s váma strašně rád jezdí, že je s váma strašná sranda, že se duševně odpočne od toho rockerského života a že prostě, že všichni jsou naladěný na perfektní notu. Nekecal. Já teda opravdu jsem Honzovi slíbila, že ho z toho rámusu, v kterém vlastně žije v tom metalu, takže ho vezmu do ticha. Nicméně všichni jsme si ho tak zamilovali. Já ho znám už dávno, takže já ho miluji už dávno. Nicméně prostě moje kapela, všichni prostě osvětlovači, zvukaři, všichni říkali, necháme si ho. Tak aby teda ten Aragán se snažil, jinak prostě ho přetáhneme k nám prostě do ticha. Ale on vám řekl jednu větu a s tím já nesouhlasím. On řekl, zaspívala jsem si s Luckou Bílou, už můžu umřít. Tak to ať se fakt opováží, jo. Protože já ho potřebuju a plánujeme spolu krásné věci, plánujeme spolu CDčko a spoustu krásných písniček a příští Vánoce určitě zase pojede s náma. Honziček je úplně úžasný. Krásný zážitek, super, perfektní, to, co k tomu víc říct, hele, pěkný Vánoce a hlavně zdraví, protože bez zdravíčka to nejde. A jsi fantastická za to, co pro ty lidi a děti děláš, charita a tak dále. Měj se fajn. Já si myslím, že to je důležité, já vám přeju krásné svátky. A uvidíme se příští rok, ten totiž bude veliký, protože já budu mít takový narozeniny, takový. První polovina mého života končí a začíná druhá. Takže jestli chcete mě ještě někdy vidět, tak O2 Arena 5.11. To bude mazec. Mm-hmm. Ahoj, já už musím jít. My děkujeme, ahoj.